tak jak to začít, prostě fotbal se hraje na góly, my jsme dneska nedali a soupeř nás potrestal vlastně ze 4 situací, dali 2 góly a my jsme měli já nevím ani kolik, tak když nedáme nějaký ten gól, tak prostě nemůžeme pomýšlet na výhru. No. Co chybělo, možná pár centimetrů nebo možná trošku horší golman, no. Co víc říct. No. No, tak já jsem se taky cítil, ale Pavlo mi říkal, že to je spíš jako pro leváka, tak jsem ho nechal, když se cítil. Tak je to spíš o domluvě na hřišti. No. Tak já z toho mám takový spíš smíšený pocit, když prohrajete takový zápas, tak to prostě, já nevím, je to blbý. Nejde tomu nic víc říct, když Bolka je vlastně třetí tým tabulky a druhou půli jsou vlastně zalezlí skoro celou dobu na svoji půlce a čekají, co vymyslíme my, no, tak asi se od toho můžeme odrazit do dalších zápasů. No já jsem spíš se zastával Rakýho, protože do toho centru ani nemohl vyběhnout. Teď já nevím, tu situaci přesně, prostě člověk na hřišti se nějak chová, no a možná to ani nebyl vlastně faul, možná byl, možná nebyl, já ani nevím, ale prostě nějak jsem se snažil obhájit Rakýho, no. No, tak on je hrozně silný v mezihře taky a myslím si, že Boleslavi dneska strašně moc pomohl, i kdyby nedal ten gól vlastně, který ani nebyl moc vypracovaný, ale jim pomohl v mezihře a udrží spoustu balónů, tak pak dostávají nás pod tlak, že jo. No, nevím ani proč ho střídali, ale si myslím, že s ním odešla ta její fotbalovost a možná i tím jsme přehrávali tolik Boleslav. Tak možná jedině, že trošku jiný systém a zase nenapadáme celoplošně z všech 90 minut, no, protože si myslím, že to se těžko dá vydržet a chvílem asi počkáme na soupeře a pak když cítíme, že máme sílu, tak na ně zautočíme. No. No tak možná to i vyplývalo z toho, že jsme byli možná v tu chvíli spíš níž než na útoční polovině a než se tam dotáhnou hráči, tak to chvíli trvá. No a budeme určitě na tom pracovat, aby jsme dostali co nejvíc hráčů do vápna a vstřelili ty nějaký góly. No. Tak pro nás je úplně každý asi důležitý zápas už. No a jestli jdem do Příbramy nebo kamkoliv, tak my už se nemůžeme dívat na to, s kým hrajeme, ale prostě budeme se snažit bodovat za každou cenu. No.